Jaroslav Chváta. Jaroslav Chváta. Spisovatel a publicista. Ezoterika a mystika. Tajemství a neznámá fakta. Konspirace a neznámé síly. Tajné spolky a organizace. Mystéria tohoto a jiných světů. To vše a ještě mnohem více. Pořadu absolutně neuvěřitelné. Na svobodné vysílači CS z plzeňského studia. Tak moc krásný večer, vážení posluchači, příznivci a diváci Svobodného vysíleče. Já vás vítám v novém roce, v roce 2022. Všichni říkají, že bude nějaký přelomový, no ono se to říkalo různě, ale tentokrát se na tom shoduje čím dál více lidí. Takže věřím, že na tom skutečně už něco bude. Teď vítám samozřejmě Jardu Chvátala, protože je pondělí 3.1.2022. Jardo, hezký večer. Hezký večer, přeji všem, i tobě, Pavle. Ano, děkuji. A jak jsem říkal o tom přelomovém roce, mnoho lidí, s kterými jsem se bavil, tak říkali, že to bude prostě přelomový rok. A už někdy na jaře, březen, duben, že se něco podstatného prý stane a že to bude snad i k lepšímu nějaká změna. Jardo, co bys si řekl ty? Chceš se taky nějak vyjádřit, udělat nějakého malého proroka nebo velkého, to už je jedno. No, tak já se raději nevyjadřuji vůbec, pokud možno co nejméně k čemukoliv, a proroka už to přenechám tak jiným, který se potřebují pasovat do pozice proroka. Ano, tak, víš, jak to myslím. To nemyslím přímo proroka, ale jestli, jak dobře to cítíš, jestli si myslíš, že něco taky bude, nebo že máš nějaký informace, že něco bude, nebo to bude pořád stejné, tak jenom tak jsem myslel, aby si... Já o výjimečnosti roku 2022 podle gregoriánského kalendáře hovořím konzistentně už 17 roků. To je pravda. Takže ti, co ke mně chodí na semináře nebo na internet, tak o tom ví, že o tom mluvím dlouho, a to z jednoho prostého důvodu. Velice důležitá ezoterní učení Rama Doš a Ulema v podstatě na ten rok extrémně poukazují, neboť víceméně ten rok v starohebrejštině, nebo jinak v starosumerštině, nese název B-A-A s apostrofou B, což v překladu znamená brána, neboli přechod. Jo? A víte, že existují různá učení, která umí transformovat potenciál písmen na čísla a potenciál čísel na písma. A když použijete původní verzi kabaly, systému kabaly, tak ten výraz bab v převodu na čísla vám dá výraz 2 0 0 nebo 2 0 2 2, to znamená 2022. Mm-hmm. Ale jak říkám, toto platí pouze tehdy, když použijete gregoriánský kalendářní systém, který sám o sobě je systémem, který tu zavedl v raném středověku mocenský systém. Ale zase, když už mluvíš o těch prorocích, nebo zmínil si ty proroky, tak ti skuteční proroci v dobách předvěkých v podstatě v té datové, v tom datovém prostředí té naší planety, respektive civilizace,
viděli to údobí, klíčové údobí, ve kterém v budoucnosti, ve kterém bude dominantní tedy ten náš gregoriánský kalendářní systém. Takže už dopředu celou řadu velice důležitých událostí, které byly viděny, které byly zaznamenány, tak byly datovány do gregoriánského, do platformy gregoriánského kalendáře, i když v těch dobách gregoriánský kalendář ještě sám o sobě neexistoval samozřejmě. Mm-hmm. Ale tady se předpokládalo, že pro takové to nejjednodušší pochopení a nejjednodušší zařazení do systému časování v tom našem údobí bude cesta přes ten gregoriánský kalendář, který jako dominantně se v současné době používá. No, takže brána neboli průchod, to samozřejmě ten výraz je vypovídající sám o sobě, takže každý samozřejmě podle té své pozice v tom svém inkarnačním plánu bude si prožívat v tom roce 2022 to své. A jakož už je propojeno se vším, ten princip vzájemného propletení prostě principiálně funguje v makro i mikrosvětě, tak samozřejmě se nás ta rezonance osudovosti vázaná na ten letošní rok v nějakém míře dotkne všech. Ale abych já tady byl konkrétně, jako, že bych měl konkrétně tady vyjmenovávat nějaké věci, tak to nebudu, protože to dělám velice, velice nerad, neboť ta dynamika změn je stále velmi výrazná, velmi silná. A v průběhu toho roku 2022 bude ještě výraznější. A především ta první polovina bude velmi vypovídající o tom, v jakém prostředí bude lidská civilizace na jednom spektru, anebo přeživší zbytek lidské civilizace na druhém spektru možností, bude fungovat po následujících zhruba 250 až 350 let. No. Tak uvidíme, jak tady tuto závěrečnou zkoušku, tu maturitu, jakoby zvládneme, nebo v jaké míře. Podle toho budeme moci očekávat pochopitelně adekvátní reakce ze strany jiných inteligentních druhů, jiných inteligentních ras, ať už přímo soucích společně s námi na této planetě, anebo příchozích ze vzdálenějších kosmických oblastí. Takže asi v tomto duchu bych se vyjádřil k tomu tématu roku 2022. Hele, Jardo, ještě, jestli můžu, tady za někdo píše, že si přikládal velký důraz vždycky na jaře 22 k tomu hnědému trpaslíku, že se přeci jenom nějak objeví. Oni tě s tím pořád otravují. Já mu stále přikládám. Oni tě s tím lidi stále otravují, já se toho všim, že pořád to. Takže myslíš, že teda se něco bude dít okolo něj a co by měl přinést teda ten hnědý trpaslík? Na tom jsem tady odpovídal asi 50krát. Právě. Ale stále dokola. Tak, píše to tady. Nevím, jestli je vůbec hodné na to pořád odpovídat, protože budu odpovídat pořád stejně. Hnědý trpaslík je v podstatě kvazihvězda, která patří do této sluneční soustavy. Náš sluneční systém je binární hvězdný systém.
nemáme jedno slunce nebo jednu hvězdu, ale dvě, což je naprosto pořádku, protože nějakých 85% zjištěných nebo identifikovaných slunečních 85% identifikovaných slunečních soustav disponuje dvěmi anebo i vícero hvězdami, vícero slunci. Pokud bychom měli jedno slunce, tak bychom skutečně patřili jako slunečná soustava do velice výjimečné kategorie. Tady ten hnědý trpaslík je ale pasivní hvězdné těleso, neboť pochopitelně produkuje mnohem více energie, než přijímá, mnohonásobně, řádově o několik řádů více, než přijme, ale za normálních okolností, to dám do uvozovky, v mikrovlnném spektru energetického vyzařování. Tudíž opticky ten hnědý trpaslík není viditelný. Poprvé byl hnědý trpaslík identifikován na přelomu tuším 70. a 80. let prostřednictvím vatikánského teleskopu Lucifer. Jedná se o teleskop, který je umístěn ve Spojených státech, je v držení Vatikánu a je to teleskop, který pracuje v dominantním režimu na úrovni mikrovlnného záření. Tudíž pomocí tohoto teleskopu jste schopni pozorovat, analyzovat a studovat objekty ve vesmíru, u kterých dominuje výron energie na mikrovlnné úrovni, kam patří samozřejmě tedy i náš tady ten hnědý trpaslík. Ten název Lucifer je akrostich, což v podstatě je akrostich. Je to skupina písmen, skupina počátečních písmen, slov nějakého názvu. Takže správně bychom měli jako říct L.U.C.I.F.E.R. Jo. Konec konců to si můžete dohledat, další informace tady k tomu teleskopu si můžete dohledat na internetu. A tady ten hnědý trpaslík má velice excentrickou oběžnou dráhu, která odpovídá na časové ose délce 33 000 až 35 000 let. To znamená, že poslední velké přiblížení hnědého trpaslíka k našemu slunci proběhlo před 33 až 35 tisíce lety a existuje celá řada vědců, například bych mohl zmínit doktora Paula Violeta, kteří zkoumali právě tady toto údobí s ohledem na fosilní ostatky a ledovcové struktury, které z poza samozřejmě ledovcových ker, které odpovídají období před 33 až 35 tisíce lety a skutečně extrémní množství anomálií zjištěných jak v oblasti antropologické, mikrobiologické, tak i geofyzikální obecné, tak naznačují, že v tu dobu tady v rámci naší slunečné soustavy došlo k velice zajímavému bezprecedentnímu úkazu, který modelově je nějakým způsobem popsán a který skutečně odpovídá procesu tzv. Mikronovy, neboli solárního záblesku. Rozdíl ale je v tom ten rozdíl od té poslední mikronovy a od té mikronovy, která je očekávaná na konci letošního roku, spočívá v tom, že tato očekávaná, ta námi očekávaná mikronova, je v souběhu
nebo ten projev má prudce, nebo intenzivně, nebo extrémně, chcete-li, synergický rámec. Co to znamená? Znamená to, že z energetického hlediska tu půjde o souběh hned několika energetických vlivů najednou, které tu dynamiku a ten energetický ekvivalent mikronový výrazně posílí. Já jsem tady ty přidružené synergické faktory několikrát jmenoval. Patří do toho například vliv prostředí galaktického rovníku, přes který rezonanční vliv galaktického rovníku, přes který v současné době procházíme, patří sem do toho energetický vliv takzvaného fotonového pásu, nebo respektive oblaku specifické plazmy, která je generovaná centrálním sluncem, neboli hvězdou Alkyon. Přičemž naše sluneční soustava patří z jak spirituálního, tak i z energetického, klasického fyzikálního hlediska do skupiny 9 slunečních soustav, které vytváří sekundární cirkulární oběh kolem slunce Alkyon s časovou periodou 22 580 let plus minus nějakých 12 až 15 let. A tady je ještě potřeba říci, že naše slunečná soustava je tou poslední, to znamená nejvzdálenější tady z té skupiny 9 slunečních soustav, kam patří mimo jiné například slunečná soustava hvězdy Merope, slunečná soustava hvězdy Taygeta, slunečná soustava hvězdy Maya a tak dále. Tak říkám, těch slunečních soustav je tam celkem 9, včetně nás. Včetně naše sluneční soustavy. Další přidružený vliv, který nelze podceňovat, jsou takzvané metafyzikální nebo metafyzické energetické výrony, které zaznamenáváme už 35 až 38 let v centrální části naší galaxie, přičemž energetické pulzy, které jsou vybrohovány z centra naší galaxie, jaksi překračují rámec klasické newtonovské fyziky, protože jejich účinek nebo jejich projev jednoznačně odpovídá kvantové nelokalitě, to znamená kvantovému nelokálnímu způsobu chování daného jevu. Proto také v posledních zhruba 15 letech je galaktické centrum, tedy centrum naší galaxie, intenzivně studováno a přitahuje pozornost, protože oni prostě potřebují, nebo rádi by věděli, co se tam děje a k čemu tam dochází. No, abych to zkrátil, tak celkově tady těch synergických potenciálů, které stimulují, nebo budou stimulovat a stimulují aktivitu našeho slunce, je celkem 8, což před těmi zhruba 33 až 35 tisíci lety nebylo. Těch synergentů bylo asi 5, tuším 4 nebo 5 dohromady, čili o polovinu méně. Z tohoto hlediska potenciálně mikronova na konci tohoto roku by měla být bezprecedentním úkazem, na který v podstatě nemáme z hlediska existence lidské civilizace v té novodobé éře, a tou novodobou érou, myslím, zhruba posledních 7 tisíc let, ale jak vidíte, ta poslední mikronova tu byla před 35 tisíci lety. Tak tu nemáme samozřejmě žádné k dispozici žádné poznatky nebo žádné zkušenosti, o které bychom se mohli opřít. Existují určité kvazimateriály, které se dochovaly v tibetských
v tibetských komunitách mnišských. Mám tady na mysli dvě místa, dvě chrámová místa, kde je popisovány účinky poslední mikronovy, ale tyto materiály bohužel v současné době nebo v té aktuální době nejsou k dispozici, nebo respektive Západ, nebo vůbec obecně lidská společnost se k ním není schopná dostat, protože ty materiály jsou přísně střežené. Poslední lidi, kde údajně tedy poslední lidi, když vyjdeme z výpovědí skupin mnichů tady z těchto dvou chrámových center, tak poslední lidi, kteří měli možnost nahlédnout do skupiny materiálu, kde byla popsána i mikronova, tak byl doktor Scott Elliot a Helena Petrovna Blavatská, která to Scott Elliot tento úplně obešel a ve svých materiálech o tom nemluví. Otázka je proč, jestli se bál, jestli neměl na to tu odvahu to odprezentovat. No a co se týče Heleny Petrovny Blavatské, tak tato víceméně ta některé ty informace zakódovala do materiálu Odhalená ISIS. Ale v kódové formě, v kódové podobě. Jo? Takže tam samozřejmě je potřeba se nejdřív umět popasovat s tou kodifikací a potom si umět tedy náležitým způsobem přeložit ty pasáže, kde ty kódy jsou, které k této události uvedeny. Dobře, Jardo, když jsi tak hezky rozjel, jestli ještě můžeš, tady píše posluchač, že prý se něco děje na Marsu, jestli o tom něco nevíš. No, to je na delší, Mars je na delší povídání, to bychom nestihli, už potom to naše hlavní nosné téma. Já ale budu o Marsu hovořit v Paralaxe ve své za příští týden v úterý. A potom já můžu potom z toho vzít nějak něco a odprezentovat to tady, ale jednak ty informace nemám připravené a jednak je to zhruba na asi 50 minut, 3/4 hodiny povídání. Tady se omlouvám, že teď se mi do toho tématu moc nechce, protože bychom byli úplně někde mimo zástřel tematický, který máme tady i v názvu toho našeho dnešního povídání. Dobře. No tak jo, takže jestli to je všechno, co jsi chtěl říci k tomuto novému roku, tak můžeme samozřejmě začít s tím tématem dnešním, kterým je další díl, teda Anatomie pekla s číslem 2, teda jsme se konečně dostali k tomu, a Archa úmluvy, to už je s číslem 5. Takže bychom to měli vzít tak zhruba na půl. Uvidíme, jak se k tomu prostě dostaneme, to záleží jen na tobě. Jasně. Jo? Já bych rád ještě na začátek popřál tobě, Pavle, celé redakci SVCS a všem posluchačům úspěšný vstup do roku 2022. Především pevné zdraví, osobní pracovní pohodu a co vám splní maximum vašich snů a přání. To si myslím, že je také hodně důležité. No a ať máte kolem sebe ducha plné, hodné a inspirativní lidské jedince. Což si myslím, že je také velmi důležité. Já moc děkuji samozřejmě, tobě taky přeji, ale my žádnou redakci nemáme. Víš, ono to je takový, jsme zvláštní, my redakci nemáme. My prostě jsme každý studio svoje. Takže... No, já jsem myslel tou redakci jako množinu těch studií, jako tak, dohromady. Tak to jo, potom, ano. Ale to není redakce, no. Mm-hmm. Dobrý, tak jo, tak to je všechno, taky tě samozřejmě přeji. A doufejme, že opravdu to bude rok, na který čekáme v tom dobrém.
a že se opravdu už něco hne, protože to je velmi frustrující, že se o tom stále mluví a stále se jakoby teda nic neděje, i když mnozí říkají, že na pozadí již se děje. Akorát, že ještě média nějak jedou furt starou písničku, ale jinak se to už něco tam opravdu děje. Dobrá, Jardo. No, to záleží na nás hodně, jestli se bude dít a kolik se toho bude dít a co se bude dít. Ano, samozřejmě. To je jasný, to, co si chceme, nebo to, co budeme myslet, tak to se stane, no. To je jasné. Dobrý, tak jo, takže já už je... Tak, se týče Anatomie peklo, tak co máme, co bychom měli si probrat dneska, tak já bych to asi udělal tak, že nejdříve bych udělal takový všeobecný úvod k problematice chemických aerosolů a jejich vlivu na lidský organismus a jejich použití, jejich používání s globálním mocenským systémem vůči prostému nic netušícímu obyvatelstvu. Po tom úvodu bychom si popovídali o vodě. Pak si popovídáme, budeme povídat o ozonu. A potom bych udělal ještě jeden úvod k problematice čtyř velmi důležitých prvků, se kterými globálně mocenský systém manipuluje v prostředí naší zemské atmosféry. Ano. Název Anatomie pekla je v podstatě název pro analýzu a komplexní popis mechanismu fungování globálně mocenského systému prostřednictvím chemických, biologických, neurotoxických, technologických a jiných nástrojů namířených vůči této planetě a lidským bytostem, čili prosté lidské civilizace. Tak nejdřív k tomu úvodu. Lze říci, že aerosoly se, nebo chemické látky v podobě aerosolu se používají globálně mocenským systémem již nějakých intenzivně, již nějakých 20 let. A tady tyto chemické aerosoly jsou nabité, nebo v podstatě jsou tvořeny specifickými chemickými látkami, ve kterých samozřejmě nechybí ani velmi dobře vodivé, těžké kovy různého charakteru o velikosti nanočástic. Stejně tak součástí aerosolových nástrojů nebo aerosolových prostředků jsou i genetické upravené houby a houbové, respektive houbové plísně, aby si někdo nemyslel, že tam jsou nějaké hříbky nakrájené, jo? Nebo nějaké muchomurky. To ne, jsou to takzvané houbové plísně, houbovité plísně. V těch aerosolech nacházíme přítomnost nanobotů, nanosenzorů a nanosyntetických různých prvků, které jsou vázány na polymerní vlákna. Problém tady souvisí nebo spočívá v tom, že my tyto aerosolové esence, tuto aerosolovou nanočásticovou polévku dýcháme, ale také políkáme prostřednictvím různých potravin, což potom následně uvnitř mikrosvěta našeho biologického organismu tato nanočásticová aerosolová chemická polévka způsobuje výrazné oslabení imunitního systému s následnou relevancí širokého spektra různých chorob a onemocnění. Mohu prozradit, že velmi výrazné aktivní portfolio generování aerosolových částic do zemské atmosféry je
je, nebo se děje pod hlavičkou amerického námořnictva, ale i různých civilních obchodních námořních plavidel v oblasti Jižního Pacifiku. Tady se generují chemické aerosolové látky do vyšších vrstev jako dominantně. Jo, je to takové jakoby planetární centrum v současné době. A tyto chemické látky, ty nanočásticové chemické látky se generují do vyšších vrstev atmosféry, kde jsou zachytávány takzvanými jetstreamy a pomocí jetstreamu jsou potom roznášeny do dalších lokalit a do dalších oblastí naší planety, kde potom v samém důsledku způsobují takzvanou intenzifikaci různých meteorologických jevů a různých meteorologických projevů. Často to jsou například je to souvisí s tím tvorba dešťových mraků, tornád, hurikánů a tak dále, tak dále. Je toho poměrně hodně. Víme, že například za záplavami v Louisianě, západní Virginii nebo Makedonii na Balkáně v posledních letech, tak stojí právě tady tyto experimentace nebo tady tyto aktivity prostřednictvím té chemické aerosolové polévky v těch vyšších vrstvách atmosféry, která zde samozřejmě působí a vytváří poměrně velmi kritické tropické nebo subtropické tlakové níže. Tady tyto projevy, tak jak je všeobecně předjímáno, samozřejmě nemají nic společného s nějakým 500letým nebo tisíciletým cyklem dešťových srážek anebo extrémního tepla a tak dále. Tady ty lokální nebo kvazi lokální nebo kontinentální masivní dešťové srážky, jako třeba v minulém roce zažili v Německu. Jestli si pamatujete, bylo to v letních měsících, tak jsou právě způsobeny prostřednictvím přímého vlivu geoinženýrství s schopností kumulovat extrémním způsobem vodní páry na jednom konkrétním geografickém místě nebo konkrétní geografické lokalitě. Tady tento mechanismus nese odbornou zkratku dvojité V, WSAC. Ano, podle anglického názvu tady tohoto procesu. Prostě do atmosféry jsou rozprašovány aerosoly s nanopříměsí, které zachycují vlhkost a poté se pomocí elektromagnetických pulzů vypouštějí miliardy nebo spouští miliardy tun dešťové vody na zem. Ano. Tady tento proces je v současné době už velmi dobře propracován a v podstatě bychom mohli hovořit, když bych to dal do uvozovek, nadneseně o sériové výrobě takovýchto meteorologických jevů. V roce 2003 doporučil dokument Národního centra biotechnologických informací NCBE očkování lidské populace, takzvaným aerosolovou emulzí, aerosolovým živým oslabeným bakteriálním anebo virovým kmenem, přičemž v podstatě ta injektáž by spočívala ve vdechnutí ústy anebo nosem, ano, příslušného chemického aerosolu do lidského organismu. Je to něco podobného, jako když třeba astmatici mají takovéto dechadlo,
které si nastříkají prostě do úst a vdechnou jakoby ten spray do sebe. V současné době existuje již poměrně velké množství vakcín, které fungují na ryze aerosolové úrovni. Oficiálně je to zdůvodňováno snadnější aplikací u staršího, nebo promiňte mi ten výraz, přestárlého obyvatelstva, u kterých by byl problém aplikovat tady ty jakési kvazy látky klasickou injektáří, to znamená klasickým způsobem, jako když se prostě lidé nechávají očkovat. Ano. Samozřejmě, že podle politické objednávky se hovoří o rozsáhlých aerosolových chemických experimentacích v Rusku, anebo zase třeba v Jižní Americe, kde tedy prý údajně ty vlády experimentují tímto způsobem nad vlastním obyvatelstvem. Ale mám k dispozici velké množství dokumentace, která jednoznačně hovoří o tom, že k podobným praktikám docházelo a s největší pravděpodobností dochází i ve Spojených státech amerických. Jako příklad bychom tady mohli třeba uvést aplikaci bakterie Bacillus subtilis, která způsobuje chronické poškození plic, která byla vypuštěna na jižním parkovišti Pentagonu, na jižním parkovišti Pentagonu na začátku června roku 2007, což samozřejmě byl případ, který byl dlouhodobě utajován a teprve až v současné době skandální okolnosti kolem tady této aktivity vychází na povrch. Mohli bychom také například zmínit projekt Městský štít, který souvisel s vypouštěním perfluorouhlíkových stopových látek a hexafluoridu síry v městě, které se nazývá Crystal City ve Virginii. Tady tyto látky, především ten hexafluorid, spouští nebo vytváří poměrně nepříjemná poškození plic a v podstatě působí jak ten perfluorouhlík, tak ten hexafluorid síry jako určitý typ neurotoxinu. No. Tady ten hexafluorid sírový, chemická značka SF6 je skutečným a dominantním problémem, co se týče tvorby skleníkových plynů, ne CO2. A to vzhledem k tomu, že se tady ten hexafluorid sírový velmi hojně používá v elektrotechnickém průmyslu k prevenci tzv. elektrických zkratů. A mám k dispozici zprávu, která hovoří o tom, že SF6, tedy ten hexafluorid sírový, je schopen oteplovat atmosféru 23 500krát více než CO2. A protože se jedná o syntetickou látku, tak prostě nemůže být žádným přirozeným způsobem ten hexafluorid absorbován a nebo eliminován. Kolem roku 1990, když byl patent, za kterým stála technologie HARP od Bernarda Eastlunda z roku 1987 ve fázi konstruování, to znamená ve fázi budování prvních radarových center v Gakoně, na prvního radarového centra na Gakoně na Aljašce,
tak té době byl na eliptickou geosynchronní přenosovou dráhu ve výšce nějakých 22 200 km umístěn satelit, který je znám pod zkratkou CRRES, neboli Combined Release and Radiation Effects Satellites, který nesl ve svých útrubách 24 kanistrů s chemikáliemi, jež měly být uvolňovány a následně ionizovány slunečním UV zářením, tak, aby postupně byly přitažlivostí přitahovány k dozemské atmosféry a následně vytvářely protáhlé plazmové oblaky podél magnetických siločar spojujících Zemi a Slunce. Ve své podstatě tu šlo o přímé zneužití tzv. Birkelandových proudů. Ano. Pokud vás se to téma zajímá, nastudujte si něco o Birkelandových proudech. A tady v tomto případě vidíme jednoznačné zneužití tady toho, řekl bych, přírodního jevu, který kosmického přírodního jevu, který tedy je popisován a znám pod názvem Birkelandové proudy. Samozřejmě, že tady tyto úniky, záměrné úniky chemického nákladu přes aktivity NASA, ale i amerického námořnictva v rámci celé řady tajných projektů. Námořnictva proto, protože ve Spojených státech je prostě oblast vesmíru nebo oblast volného kosmického prostoru považována za moře. Ano, za mořskou oblast a proto aktivity uvnitř volného kosmického prostoru má takzvané námořnictvo, kosmické námořnictvo. Ano, tak jako pozemské námořnictvo operuje v oceánech a mořích a pozemské letectvo operuje a letectvo operuje v atmosféře. Ano. Ten proč hovoříme o americkém námořnictvu. Tak tady tyto užitečné úniky díky aktivitě NASA a amerického kosmického námořnictva samozřejmě pronikají se dostávají do prostředí magnetosféry a ionosféry, čili do sféry vysoce dynamického v úzovce oceánu neviditelných magnetických a elektrických polí a částic. Zde jsou potom doplňovány masivními úniky chemických látek z celé řady takzvaných sondážních raket, které jsou vypouštěny z atolu jednak v Arecibo na Puerto Rico a potom z atolu Kwajalein, který patří do distriktu Marshallových ostrovů. O 18 let později, co začaly tady tyto pochmurné aktivity, zkoumala americká televize KSLA, což je dceřiná stanice americké CBS, možný zdroj látky, která začala dopadat na Zem v důsledku klasického chemtrails ve velkých výškách. No a bylo zjištěno při tomto oficiálním a objektivně prokázaném testování, bylo v těch aerosolech bylo zjištěno vysoké množství bária, nějakých 6,8 ppm, olova 8,2 ppm a pak ještě tam samozřejmě byly zjištěny stopy arzénu, chromu, kadmia, selénu a stříbra. Přičemž jenom samotný obsah bária více jak 6x překračoval tolerovanou maximální tolerovanou toxickou hodnotu.
Jenom pro informaci, příznaky otravy bária začínají žaludečními bolestmi a bolestmi na hrudi. Pak dochází k problémům s krevním tlakem. Přičemž tyto neduhy nebo tyto projevy se časem intenzifikují. Samozřejmě, že široké spektrum různých lží týkající se chemizace atmosféry, nebo zastírající, tak to lépe řečeno, zakrývající chemizaci atmosféry a využívání různých elektromagnetických jevů skrze různé technologické prostředky v rámci takzvaného meteorologického inženýrství. Jak si zanechávají valnou většinu doktorandů, ale i laických badatelů v prakticky permanentní neustalé kognitivní disonanci. A to je samozřejmě ta přidružená psychologická anebo psychomentální doména, která tady hraje také v tomto ohledu velice podstatnou roli. Podobný mechanismus funguje, nebo se rozběhl, ten psychomentální mechanismus různých manipulací na mentální úrovni se rozběhl i v případě problematiky COV-1-9. Tak, tolik k úvodu a pojďme se teď podívat na tu vodu, chemický vzorec H2O, abyste se dozvěděli nějaké další informace, o kterých třeba nevíte a které právě jsou pro ten globální mocenský systém a ty jeho neblahé aktivity poměrně důležité. Voda je každopádně díky své dielektrické konstantě jakýmsi velice dobře fungujícím a velmi silným magnetickým, nebo jak bych to řekl, magnetickým nebo energoinformačním převodníkem, transformérem, transformátorem. Veškerá voda v našich tělech, ale i oceánech a řekách, ale i voda, která je obsažena v atmosféře, protože obrovské množství vody je samozřejmě v atmosféře, působí jako houba. To znamená, že ona nasává do sebe, absorbuje, ano, ekvivalenty něčeho. A v našem případě to je elektromagnetické záření. Je potřeba vědět, že voda H2O v jakékoliv konzistenci, v jakékoliv podobě a ať je kdekoliv, ať je v řekách, jezerech, ať je to sladká voda nebo slaná voda v mořích a oceánech, ať je to voda v našich tělech, ať je to voda v naší atmosféře, tak má schopnost prudkým způsobem absorbovat elektromagnetické záření, které potom mění pH dané vody směrem do mnohem větší kyselosti. Dochází zároveň ke zvýšení koncentrace vodíkových iontů H+, díky kterým právě dochází k snižování pH a k zakyselování vody. Čili můžete mít vodu sebe lépe filtrovanou a sebe lépe upravenou, ale pokud ji máte po nějakou delší dobu vystavenou jakémukoliv elektromagnetickému záření, tak dochází bohužel k postupnému snižování její pH. Já jsem viděl jsem ty parametry, viděl jsem ty grafy, ze kterých to jednoznačně vyplývá. Samozřejmě my všichni tady celá desetiletí prostě slýcháme o tom, jak znečišťující látky způsobují kyselý déšť, pochopitelně, že? Ale málo kdo samozřejmě slyšel nebo mohl studovat materiály o tom, jak tato kyselost ovlivňuje
naše zdraví. I když pochopitelně ti z nás z toho alternativního, z té alternativní komunity, kteří mají blízko k alternativní medicíně nebo k alternativní, různě k alternativním prostředkům hojení, tak ví o tom a mají určitě velice dobré informace, jak kyselá voda, jak zakyselené vodní prostředí v našem těle negativním způsobem ovlivňuje naše zdraví. Ale měli byste vědět, a to je si myslím také hodně důležité, že pro vojenskou průmyslovou a zpravodajskou falangu slouží zvýšená kyselost vždycky, jakoby standardně slouží k zajištění vodivosti, potřebné a důležité vodivosti, která je potřebná pro bezdrátové operace. Platí, čím nižší je pH, tím vyšší je obsah iontů H+, a tím vyšší je jeho vodivost. Jinými slovy, pakliže globální mocenský systém chce něco nelokálně na dálku ovlivňovat a chce samozřejmě, a to ovlivňování souvisí s bezdrátovými operacemi různorodého druhu, o kterých budeme později teprve hovořit, tak potřebují, aby daný subjekt měl co nejnižší pH v těle. Protože čím nižší pH, jak znovu říkám, tím vyšší obsah iontů H+, tedy iontů vodíku, a tím větší vodivost. A čím větší vodivost, tak tím větší manipulační účinek v rámci tady těch bezdrátových, nelokálních, různorodých nelokálních operací, manipulující s lidskou biodiverzitou, lidskou psychikou a lidskou mentalitou. Takže teď, v této chvíli, předpokládám, že vám bude jasné, proč prostřednictvím různých potravin, prostřednictvím různých prostě dalších prostředků je systematicky útočeno na lidský organismus s cílem co nejvíce snížit jeho pH. Samozřejmě, bohužel i soukromé studny povodí řek, obecně vodonosné vrstvy, jsou velmi často, neříkám, že to je všude, ale bohužel těch zón je stále více, kde ta voda vykazuje také, bohužel, nápadně nízké pH. Uvedu jeden příklad, jak ovlivňuje korporátní biznis kvalitu vody. Uvedu jeden jediný příklad. Za posledních zhruba 10 let bylo vytvořeno 85 tisíc frakovacích vrtů. Určitě víte, co to je frakování. Jo, frakování prostě, které se využívá pro podzemní, jako pro získávání plynů, ano, a podobně. A mám na mysli ty frakovací vrty, které vznikly v rámci takzvané břidlicové revoluce. Asi v čele tady tohoto neblahého počinku stojí Spojené státy americké, tuším. Jedná se o určitý typ horizontálního vrtání a hydraulického štěpení. Tady své si odnesla se odnesl, nebo tady své si nese jeden z nástrojů globální mocenského systému, což je korporátní společnost Big Oil. A v rámci tady těchto 85 tisíc frakovacích vrtů došlo k znečištění 327 milionů 318 tisíc litrů vody prostřednictvím 1 milionu 636 tisíc litrů chemikálií, které byly do podzemních vodonosných vrstev vpuštěny. K tomu je potřeba přičíst takové globální počinky, jako je vypouštění různých léčiv
určených pro lidskou bytost, určených v rámci veteriny pro domácí zvířata nebo pro užitková zvířata, chcete-li, které končí často ve veřejné vodě a prostě odtud se dostávají do povodí. Je to šílený guláš, šílená směsice léků proti bolesti, různým infekcím, vysokému cholesterolu, astmatu, epilepsím, duševním chorobám, hormonální prostředky a tak dále. To se všechno takhle smíchá, rozpustí prostě a dostane do povodí a podzemních vodonosných vrstev. Jenom bych tady chtěl upozornit, nevím, jestli se ta situace aktuálně nějak nezměnila, to si zkuste uvěřit sami, ale mám za to, že korporáty, kteří se zabývají problematikou čerpání podzemní vody a její stáčení tady do těch známých plastových lahví, tuto vodu na přítomnost chemikálí z léčiv netestují, ani ta voda není nějak upravována z tohohle hlediska. A to mám za to, že platí i pro domácí filtrační a čistící systémy. To, co to dokáže, je takzvaná reverzní osmóza, která to dokáže jednoznačně, ale ta je poměrně jako z finančního hlediska poměrně dost nákladná. Nevím, jaká je situace, říkám, v současné době. Aktivně se teď nepohybují tady v této oblasti, ale zkuste si k tomu zjistit nějaké další aktuality a prostě aktuální informace. Jiný příklad. Dobytku, tedy těm zvířátkům, já to slovo nemám moc rád, ale tak dobře, používá se těm zvířátkům, prostě jako jsou ty kravičky, prasátka a podobně, se dávají ušní implantáty, já nevím, jestli jste o tom slyšeli, ušní implantáty, které zajišťují pomalé uvolňování trenbolonu, což je anabolický steroid používaný i některými kulturisty, což u toho domácího dobytka způsobuje to, že výrazně nabývá, rychleji nabývá na objemu. Ano, to znamená svalová, prostě svalá hmota a tak dále. Jenomže zdaleka ne všechen trenbolon, který koluje v té kravičce, je metabolizován orgánem, čili tělem té kravičky. Tady tyto nemetabolizované trenbolony se potom vylučováním zpětně dostávají do odpadních vod a mnohdy velice špatnou filtrací pak zpátky do vodních toků. Měl jsem přednedávnem před sebou dokument, konkrétní dokumentaci z jedné krmné farmy v americké Nebrasce, kde byly zjištěny hladiny steroidů až 4x vyšší, jako ve vodě, jo? To znamená ve studnách v okolí, ano? Až 4x vyšší, než je povolená maximální hladina, ta maximální míra. Ano? Faktem je, že lidský organismus je schopen se zbavit relativně velké jednorázové dávky testosteronu. Ano. Čili pokud jde o poměrně velkou i, ale jednorázovou dávku, tak ta metabolizace je velmi úspěšná. Ale úplně jiná situace nastává ve chvíli, když do toho lidského organismu pronikají dlouhodobě, například po dobu 10 let nebo 15 let, malinké, minimální, na první pohled zanedbatelné dávky tady těchto chemických látek. To potom je velice špatné a výrazným způsobem to negativně působí na lidský organismus.
Četl jsem studii, která pochází z přelomu roku 2014-2015 ohledně kontaminované vody ve Flintu, městě Flint v Michiganu, ano, která u velké části obyvatelstva vedla k rozvoji tzv. Legionářské nemoci. V našem případě se jednalo o atypický zápal plic. Oficiálně se tenkrát hovořilo o tom, že to bylo způsobeno díky nízkému obsahu chloru, ano, ve vodě. Jenomže skutečnost byla úplně jiná. Když se bavíme o tom chloru, ano, tak chlor, hovoří se o chlorované vodě a tak dále. A s tím chlorem je potřeba ovšem zacházet také velmi opatrně, protože tady tato chemická látka startuje, je-li míra chloru opakovaně chronicky překračována ve vodě, tak tady ta látka chemická startuje rakovinová onemocnění, může vést i předčasné senilitě, k sexuální impotenci, k různým psychickým poruchám, poškozování jater a ledvin je také poměrně časté, anebo zase výrazné oslabení imunitního systému. Další chemickou látkou, nebo ano, chemickou látkou, takovým jakoby chemickým nástrojem nebo chemickým prostředkem, na který je potřeba upozornit, je polyvinyl chlorid. Ano, což je rozpouštědlo, které se užívá v chemickém čištění. Ano, velice často, ale i v rámci má širokospektrální samozřejmě, to PVC má širokospektrální použití. Pak jsou tu pesticidy a to je velká samostatná kapitola. Tím bych vás nechtěl unavovat, ale chtěl bych upozornit speciálně nebo specificky na paraguat. Chemická značka C12H14, CL2N2. Dominantně z toho celosvětového hlediska je primárním nebo prioritním výrobcem společnost Syngenta. A bylo zjištěno, že jenom mezi roky 2006 až 2016, to znamená tady v tom desetiletém meziobdobí, se jeho použití ve společnosti minimálně zdvojnásobilo. A tady ta chemická látka samozřejmě je přítomná v mnoha různých variantách, ano, a zase mnoha různých užitných prostředcích. Zase bližší informace předpokládám určitě někde na internetu získáte, i když, jak říkám, na tom volně otevřeném internetu je potřeba ty relevantní zdroje hledat s velkou pečlivostí a obezřetností. Ano. Nyní bych vám pověděl, nebo nyní bych se vrátil k té vodě a pověděl bych vám o ní ještě další takové zajímavé věci, o kterých je dobré vědět samozřejmě. A jde o to, že molekuly vody v našich tělech, a tím pádem i v našich mozcích, CNS, centrální nervové soustavě, rezonují na jiných frekvencích, než je přirozená klasická frekvence vody. Ano. Budete se divit, ale mozek absorbuje velmi velké množství vody přítomné v těle. Ano. A vzpomeňte si, co jsme se hovořili o vodě, co jsme se bavili o vodě, jejím pH a bezdrátovými operacemi. Ano. Ten mozek v takovém případě může být v podstatě i na poměrně velmi velké vzdálenosti ovlivňován
prakticky jakýmkoliv biofázovým vlněním, které má schopnost pronikat skrz lebeční klenbu. Bylo zjištěno, že k takovýmto zásahům dochází i z samotných satelitů umístěných na oběžné dráze velkým plošným způsobem. Krevní cukr a železo v krvi, hemoglobin, mohou být tímto způsobem takzvaně entraindovány. Ano. Což samo o sobě je také velmi nepříjemná záležitost. Dám příklad, o čem to je. Třeba vezměte si molekulu nějakého krystalu, obecně, prostě krystalu, které má, nebo který funguje na nějaké stabilní vlnové rezonanci, čili prostě na nějaké své vlastně stabilní vlnové rezonanci. Pakliže vy budete působit prostřednictvím specifické technologie takovým způsobem, že vytvoříte naprosto stejnou vlnovou rezonanci, která bude odpovídat té přirozené rezonanci toho krystalu a nám vlastně propojíte ty dvě rezonance do sebe, vznikne extrémní synergický efekt a v důsledku tohoto extrémně synergického efektu ten krystal exploduje doslova do písmene. A teď si vezměte, když za takový krystal dosadíme například krystal cukru, tak tímto způsobem uvolněný náboj uvnitř lidského těla, hovoříme o takzvané triboluminescenci, může výrazným způsobem poškodit mozek anebo na přechodnou dobu vyvolat zmatenost, závratě, apatie nebo apatii a různé jiné nežádoucí projevy u toho konkrétního člověka nebo respektive u té konkrétní komunity lidí. Tady v tomto případě se globální mocenský systém zneužívá princip tzv. Lilyho vlny nebo tzv. Lilyho vlnění. Ano. O Lilyho vlnění se ještě budeme bavit určitě později, v souvislosti se zneužíváním pulzních frekvencí, ale i na internetu si k Lilyho vlnění můžete přečíst spoustu zajímavých informací. Tady možná v tomto případě bych mohl zmínit doktora Geralda Polaka, velice zajímavého vědce a badatele, který přišel s tím, že voda, kromě klasické pevné, kapalné a plynné fáze, nebo chcete-li stavu, skupenství, voda může disponovat ještě specifickou čtvrtou fází, která je charakteristická dominantní hexagonální geometrií v rámci molekulární struktury H2O. A v případě, že dosáhnete dominantní hexagonální geometrie v rámci takové vody, pak taková voda má unikátní schopnost čerpat elektrický proud ze slunečního světla. Nevím, jestli jste o tom slyšeli, ale je to velice zásadní a velice důležitá informace, protože to je další prostředek nebo další nástroj nebo další cesta, která je zneužívána globálně mocenským systémem a namířena proti nic netušícím lidským bytostem. Mohl bych tady také zmínit Toma Berdena, to asi určitě budete znát někteří, který se dlouhodobě zabýval fascinující citlivostí vody na vše, co se v podstatě nacházelo v jejím okolí. Ano. Tady v tomto případě byly zkoumány takzvané Whittakerovy substruktury uvnitř její vazebné struktury a to dokonce do té míry,
že se její vnitřní vazebná struktura, nebo že bylo zjištěno, jakým způsobem se vnitřní vazebná struktura vody dokáže měnit, když jakýkoliv subjekt, ale i objekt stoupí anebo se octne v místnosti, kde se nachází jediná kapička vody. Já už jsem myšlenkala zase dopředu. Takže máte tu kapičku vody, nebo máte tu 2 deci vody, nebo deci vody. Někdo vstoupí do té místnosti, něco nové, anebo tam hodíte něco do té místnosti. To nemusí být živý organismus, zvíře, člověk nebo rostlina. Může to být nějaký objekt, který prostě se octne v té místnosti. A voda okamžitě začne měnit takzvanou substrukturální molekulární síť. Hovořím o takzvaných Whittakerových substrukturách. Zase si to můžete vygooglit na internetu. Ano. Jde o to, že Whittakerovy, takzvané vnitrovlnné struktury elektromagnetických vln, tak pro ně je charakteristické to, že se u ní všechny potenciály prostě překrývají a voda potom generuje takzvané přenosové křížové proudy. A tady tyto objev tady těchto přenosových křížových proudů v souvislosti s molekulami vody a v souvislosti s účinky Whittakerovy vnitrovlnné struktury elektromagnetických vln může do určité míry zodpovědět existenci, objektivní existenci funkční hydrocefálie. Protože ta funkční hydrocefálie opravdu existuje. Jsou to lidé, kteří přišli o většinu mozku a přesto jsou schopni zcela normálně fungovat. Ano. I když 75 nebo 80% dutiny lební je vyplněno fyziologickým roztokem, pouze fyziologickým roztokem, čili vodou. Ano. Tady ty Whittakerovy struktury anebo substruktury v podstatě zajišťují prolínání a vzájemnou komunikaci prostřednictvím vnitřních energetických kanálů v rámci celkového biopotenciálu a všech jeho složek, například v oblasti nebo v prostředí lidského těla. Proto je toto strukturování vody v rámci fyziologického roztoku v dutině lební v rámci diagnostikované hydrocefálie prvkem nebo nástrojem, který funguje jako most nebo který funguje jako přemosťovací náhrada klasicky fungujícího mozku. Ono toto téma je poměrně zajímavé, ale je docela náročné a asi by to vyžadovalo delší čas si o tom popovídat, větší čas. Možná, že někdy v budoucnu se k tomu v podstatě můžeme vrátit. Každopádně tady to, co jsme si nyní řekli o vodě, o jejich schopnostech, tak do určité míry potvrzuje široké spektrum, celá řada různých ezoterních a mystických pojednání od celé řady původních národů obývajících jednotlivé kontinenty našeho světa. Jedno, jestli budeme hovořit o šamanech, nebo o toltécích, tlavatlích, májích, inkách, nebo o staroslovanech. Všude u těchto kultur můžeme vysledovat hlubokou úctu k vodě, hlubokou úctu k vodě a informace o tom, že vědomou, správnou a moudrou prací a přístupem
k potenciálu vody lze prostřednictvím této vody komunikovat a propojovat se, napojovat se na různé jiné inteligence globální přírody naší planety. Máme tady tento fakt, se také odráží v mnoha příbězích. Je například řecký příběh o Narcisovi, když si přečtete. Nebo pohádka o Nixii, pocházející z určitého pohádkového jezírka a tak dále, a její životní a její příběh. Jo. Je toho velké, skutečně velké, velké množství tady na toto téma. Takže tady vidíte mimo jiné, jak se metafyzika a fyzika a i mýty jako takové prolínají v unikátně tkaných kvantových datových křižovatkách a vzájemně na sebe navazují a propojují se tady tyto oblasti. Rozhodně není náhoda, že naše lidská těla, když budu hovořit o lidské bytosti, je z více jak 70% tvořena vodou a elektrony molekul vody jsou doslova a do písmene přinuceny rotovat extrémním způsobem v případě, že jsou pod vlivem frekvence 2,4 GHz, což je frekvence, nejsem technik, která snad do určité míry odpovídá Wi-Fi, frekvenci Wi-Fi a frekvenci 4G, ano, u třeba těch iPhoneů různých a podobně. Ano. Tady ta zrychlená rotace v podstatě elektronů, molekul vody v lidském těle potom způsobuje masivní odtok životní energie, která je doslova do písmene vysávána z biodiverzity toho konkrétního lidského organismu. A vzhledem k tomu, že energii nelze zničit, tak je tady extrémně důležitá otázka, kam ta energie odtéká a k čemu potom ta odtečená energie a komu samozřejmě slouží. Tak, jak 4G útočí na vodík především v kontextu s vodou v lidských tělech, tak 5G, to je ten nový v uvozovce oduševněli vynález, útočí pro změnu na kyslík. Dvojmocný kyslík ve vodě, jo, v tom H2O. Ale o tom si budeme povídat až někdy později, protože teď bychom od klasické vody bychom měli přejít k ozonu, chemická značka O3. Pavlíku, já nevím, kolik je hodin, prosím tě, protože já tady jako hodně mluvím, jak jsme na tom s časem. 22:22, hele, takže hezký čas. Hezký čas. Nějaká otázka, dotaz, nevidím připomínka, vyskytla nevidím se, nevyskytla nic se. Nevidím to celkem, Jardo člověče, zatím teda. Ale pokud budete chtít, vážení posluchači, diváci, zavolejte nejlépe 608 12 14 19, protože na tom, jo, je tady něco, tady, počkej, a to je hned z začátku pořadu. Gregoriánský kalendář, proč byl byl za konec roku určen 31. prosinec. Má to nějaký datum, má toto datum nějaký symbolický význam? 31. prosinec v gregoriánském kalendáři v roce 1900 byl nějak určen. Jestli to má nějaký symbolický význam? To nevím. Tady asi možná by bylo dobré, ale na to teď není prostor, jestli popovídat vůbec o
genezi toho gregoriánského kalendáře, protože ten příběh, který se k tomu váže, je také poměrně hodně zajímavý. No, dobrá. Ještě to je jedna otázka, teda, no, ale jak to dopadlo toho 28.12., když bylo v těch půl pátý nebo co, jak byl zase ten pokus o to spojení, jestli o tom máš nějaké, mm-hmm. nějaké informace? No to já nevím, jak to dopadlo. To asi u každého jedince to dopadlo různě. Já budu mít informace k tomu, vlastně co bylo vysíláno, respektive v čem ta projekce spočívala, na co byl kladen důraz, tak budu vědět až příští týden. Jo, se to dozvím. Jo, takže teď se k tomu nemůžu nějak jako vyjádřit. Tak Jardo, Já jsem teďko bral telefon, tak nevím, jestli jsi odpovídal nebo jsi nemluvil teď. Odpovídal jsem. Odpovídal jsi, jo. Takže tu máme další telefon. Posluchačka volá, prosím, jste ve vysílání, můžete. Dobrý večer, zdravím oba dva pány a měla bych Alena Zenková, měla bych dotaz na pana Chvátala. Prosím. Dá se nějak ubránit všem tady těm toxickým látkám? Já jsem třeba slyšela, že když člověk se nějak nastaví, jakože mu nic, že se ho tyhle ty věci vůbec netýkají, že jemu nic takového neublíží, takže třeba lidi dokážou, jak je hodně známý, chodit třeba po skle a neublíží jim to, nebo jeden člověk vypil nějaký jed a vlastně vůbec mu to nic neudělalo. Nebo byl další příklad, když bouchnul Černobyl, tak tam byl pán, který šel přímo k tomu reaktoru a zachraňoval lidi a přitom se potom dožil přes 90 let. Je nějaký způsob jako myšlenkového nastavení, že tohle to těm lidem nebo člověku neublíží? Těch způsobů je mnoho a já o nich budu rád hovořit, nebo bych rád o nich hovořil potom, až dokončíme tu anatomii, tak potom, protože nejdřív se seznamujeme s tím, čemu mm-hmm. čelíme a potom přijdeme, co s tím dělat. Jo? Jasně, takže ono to je, víte co, to se nedá všechno povědět během dvou hodin, jo? Protože těch informací je velké množství. Určitě. Takže když vydržíte, budete mít tu trpělivost, tak se tady v rámci tady tohoto tématu, toho anatomie pekla, k tomu dostaneme. Protože vždycky, aby ty informace měly nějaký smysl a význam, tak je potřeba tam mít tu praktickou stránku toho, co s tím a jak s tím prostě zacházet, anebo co s tím vlastně dělat. Čili to světlo na konci tunelu. Jako to je velice důležité, jo, protože bez toho... Pardon, takže vlastně nějaká šance je? No jasně, zcela jistě. Je potřeba jenom o tom vědět a já vás s tím na seznámím. Dobře, tak jo, děkuji moc. Díky, mějte se zatím. Omlouvám se, že teď o tom nebudu mluvit, že teď nebudu o tom mluvit v rámci, protože by to bylo vytržené z kontextu. Jo? Tady ty metody jsou různé podle toho, jestli jsme v interakci s chemickými látkami nebo biologickými látkami, nebo jestli tam jsou nějaké třeba technologie působící na mentální úrovni, tak to ta eliminace nebo ta neutralizace, ty metodiky neutralizací jsou různé. Jo? Takže tam se to potom rozdělíme do těch kategorií. Šlo spíš o to, jestli se dá nastavit jakoby jednotně na všechny právě látky nebo všechno, co ubližuje tělu, jestli se to dá nastavit na jeden takovýhle záměr. Nebo se musí, člověk musí vědět o tom, o té toxické látce, aby se jí mohl ubránit. Jestli to jde na té psychické úrovni. Ano, jde to. Ale nelze, jako dost dobře to nejde nastavit tím, že si řeknete tak a od této chvíle proti všem nežádoucím látkám jsem imunní. Jo? Takhle to nefunguje, protože vy potřebujete dobře znát tu cílovou adresu. Je to něco podobného, jako když zasíláte hromadný mail,
tak potřebujete vědět mailové adresy mnoha lidí. A tady je tou mailovou adresou, je tady schopnost si představit ty látky nebo představit si ty jednotlivé prekurzory a vědět, jak fungují ty prekurzory. Ano. Když budete vědět, jak fungují, jak na člověka fungují a jak vypadají, tak potom úplně perfektně lze i hromadně nastavit tu imunizaci. Já totiž něco takového už zkouším, dalo by se říct, asi 20 let. A moje maminka třeba měla rakovinu dělohy, prsu, a já jsem si řekla, ale tam vím, že to bylo i tím přístupem, že se nechala hodně, když to přeženu, terorizovat psychicky. A já jsem si řekla, že v tohleto módu nepůjdu. Že tam vlastně je to asi pravděpodobně genetický, i když já si spíš myslím, že to je způsobem uvažování, že genetika opravdu tam, my můžeme změnit věci i na genetický úrovni, ale záleží... Můžete. Na ten... Právě, a já... I na genetický. To je další, promiňte, že jsem vám skočil do řeči, já se omlouvám, ale to je právě další nástroj manipulace, kdy se nás ten mocenský systém snaží přesvědčit, že všechno, co souvisí s geny, tak nejde změnit. Není to pravda. Jde to změnit. Právě. A já proto právě mám vyzkoušený. Já jsem zdravotní sestra a dělám na středisku, kde chodí občas i lidi, co mají covid. A já jsem si prostě řekla, že tato věc jde mimo moje tělo. Že tohle to se mě vůbec netýká. A opravdu musím říct, že vůbec nejsem nemocná. Abych pravdu řekla, to řeknu upřímně, nenosím ani roušku v metru, protože si myslím, že rouška je nesmysl a já vůbec přes rok nenosím roušku. No. Nedělám to z toho důvodu, jako abych byla hrdinka, to absolutně ne, ale když už třeba jsem na tom středisku a teďka jsou tam ty covidoví lidi, potom zjistíme, že, jo, že má covid a já to tam, dalo by se říct, dechuju a teďka si představím, tam se mě v práci musí mít roušku, ale když telefonuju, tak si ji sundám a tak, takže mám možnost pořád ty plíce čistit a potom, když jdu do toho metra, tak prostě tu roušku nemám právě proto, abych se čistila, aby se mi ty bakterie a ty viry nemnožily pod tou rouškou. A stejně tak i když jdu do práce. Prostě ne, samozřejmě už na mě volali policii, všechno, ale já vím, Ježíšmarja, já vím a mám to i vyzkoušení, říkám to i doktorům, že opravdu stačí si říct, tohle to ne, to prostě ne. A já sám dělám 5 let a nebyla jsem jednou nemocná. Mm-hmm. Doktoři už byli na covid, všichni vlastně naočkovaný, já jediná naočkovaná nejsem. Naštěstí, oni jsou tak super, že mě nechávají tu svobodnou vůli, že se nemusím nechat naočkovat, zatím teda pokud oni nebude po nich šlapáno samozřejmě. Ale vím, že to funguje. A já třeba od té děloze mám jenom myomy, chtěli mi vzít dělohu, že už prorůstají skrz a že přijdu o dělohu, říkám ne. Já si ji nechám, já to zvládnu. A každou noc jsem si v duchu tu dělohu hladila, mluvila jsem k ní, říkala jsem si, tak dobře, beru to na vědomí, je to pro mě upozornění, ale teď už to půjde podle mýho. Takže jak v prsu, tam mám taky malý myomy, jak v děloze, taky ty myomy se zmenšily, v prsu se ztratily, objevil se tam jeden malinký, ale je to opravdu... Z mýho pohledu, a to mám natrénováno spoustu let, prostě nemít strach, nebát se a rozhodnout se, prostě přesto vlak nejede. Tak to bude a hotovo. Mě by zajímalo, jak na to reagujou právě ty lékaři, kterýma se tam stýkáte, když jim toto řeknete. Můžete jim to vůbec něco takového říci? To, že nenosím roušku v metru, to radši neříkám. Ale... Řekla jsem jim, a samozřejmě jsem tam za blázna, že jo, to je jasný. Oni se usmívají se a vždycky odvedou řeč někam jinam. Já to chápu, já jim to samozřejmě nemnucuju. Já tu zkušenost mám, ale oni si myslí, že prostě si vymýšlím. Ale to nevadí, protože oni vlastně mají vystudovanou medicínu, takže oni ten pohled mají trošku jiný. Já vlastně od 14 let cítím bolest druhých lidí, takže já jsem na tom začala pracovat. A prostě zkouším sama na sobě a díky tomu prostě vím, že tohle jde podat tu informaci do té buňky a ona potom dělá, co může, aby to tak bylo. V jedné fázi proroctví slepého mládence
ty to vytrhnu z kontextu. Je pasáž, kde ten slepý mládenec říká tři tečky. A pak přijde doba, kdy normální lidé budou považováni za blázny a blázni budou pasováni za génie. Jasně. Víte co, mě ani nevadí, že mi nevěří. Pro mě je důležitý, že tu informaci dostali a třeba časem si řeknou, jo, tak třeba tohle to pomůže. Není všechno jenom o medicíně, protože oni stejně nevědí úplně všechno o tom těle. Oni berou jenom fyzickou stránku, ale vůbec nepočítají s tím, že je okolo máme dalších 7 vrstev energetický, emocionální a to všechno do toho těla vlastně ovlivňuje to tělo. A proto oni v potaz právě neberou. A to všechno je vlastně energie. I myšlenka je energie. Takže když tu energii, ty myšlenky a vlastně každá myšlenka má, ta energie má i svoji frekvenci. Takže když tohleto člověk pošle do toho tělíčka a tam, já jsem jednou lékařům říkala právě, že se to dá právě tou hlavou a doktorka mi na to apelovala. No jo, tohle to kdyby viděl farmaceutický průmysl, tak co myslíte, co by asi bylo? Já říkám, paní doktorko, ale tady jde o to, že vy nestačí si to jenom říct. Vy musíte vědět, že to funguje. Vy musíte být nepřesvědčená, vy prostě musíte vědět. A jakmile víte, tak potom už není problém. Já třeba, když tím nosohltám, tak si propojím takový 2 body a dám si tam záměr, jsem v pořádku. Někdy to pomůže do 5-10 minut a někdy třeba do 2. dne, ale jsem v pořádku. Funguje to, prostě já vím, že to funguje. Ale samozřejmě, když to oni sami nevyzkouší, tak a vlastně musí chtít to vyzkoušet, že jo. Ale prostě oni jsou prostě jinak, mají vystudovanou tu medicínu, takže to je takový jednostranný a o tyhle ty další věci se moc nezajímají. Ale jasně tak, každý je nastavený jinak, to je v pořádku. Víte, co ještě mě zajímalo, jak jste říkala, co by na to řekl farmaceutický průmysl, no jak to myslela? To říkala paní doktorka. No, jak to myslela? No ne. Kdyby se jako dozvěděli, ono si myslí, že ten farmaceutický průmysl by potom chmátnul, že jo, což je nesmysl. Oni potřebují ty prášky rozdávat, to je samozřejmě. Ale já jsem pochopila, v jakém smyslu to myslí, že by toho okamžitě využili a že by jako to začali, já nevím, ale pochopila jsem, jak to myslí. Akorát právě asi mi možná dost dobře nerozuměli v tom, když jsem jim řekla, že prostě musí vědět, že to nejde jenom si myslet. Prostě musí vědět, že opravdu tak to je. A já to právě mám vyzkoušený během těch mnoha let, kdy se mi podařila jedna věc, třeba chronický zánět močového měchýře. Já jsem si uvědomila, že vždycky usvítím chlap na nohy a teďka najednou mám něco s močákem. A tam se stalo to, že jsem si řekla tak, a druhý den budu močit krev a hnis. Ono to druhý den opravdu bylo, ale normální průběh to není. Vždycky, že jo, máte pálení a ta krev a moč je až třeba druhý, třetí den. Já říkám, ale tohle to přece není možný. Říkala jsem to doktorce, jestli to nemůže psychosomatický, a ona mi začala se smát, že jsem blázen. Tak já jsem si řekla, aha, tak já to udělám jinak. Takže vždycky, když ucítím chlad, tak to převrátím na to, že to je horký. Jestli jste se vám někdy stalo, že jste dali ruku pod vodu a teďka jste v první chvíli nevěděli, jestli je to horko nebo studený. Tak tohle to já jsem si udělala, že jsem si to obrátila. Že najednou cítím horko na tom chodidle. No a já jsem potom, to jsem měla každý měsíc zánět močového měchýře, protože u nás se netopilo a byly zamrzlý záchody a bylo to takový těžší. Tak jsem se to obrátila a já od té doby neměla jedny antibiotika. Vlastně do teďka. A to mi bylo tehdy 25, teďka je mi 56. Mm-hmm. Tak to už by něco mělo znamenat, toto. To už by mohli ty lékaři na to nějak reagovat, ne? Ne, na to. Jenom když jsem řekla, že třeba já mám takový uzlík klasifikovaný a on mi tlačí na nerv a potom mi pálí noha až do podkolene, tak jsem, když jsem četla, že se dá na to, že se může na nějakou bolest dát alobal. Já vždycky všechno vyzkouším, tak jsem to vyzkoušela a mě to opravdu do 5 minut přestalo bolet. Takže doteďka přikládám alobal, ale myslím si, že to není na všechny. Protože ten alobal zase udržuje teplotu, takže když máte nějaký zánět, tak na to alobal asi nemůže být. Protože nevím, na jakém principu to funguje, jestli na nějakých frekvencích, to opravdu nevím. Ale mě to tady na ten uzlík, vždycky do 5 minut mi to přestane. Nevím, na jakém principu to je, to nevím. Ale prostě mě to funguje.
A paní doktorka, já jsem jí to říkala, ona mi říká, no a není to náhodou psychosomatický? A já říkám, paní doktorko, tohle to si opravdu nemyslím, protože já jsem si to překládala ne s tím, že mi to pomůže, že to prostě jenom vyzkouším. Mm-hmm. Takže jsem neočekávala od toho nic, mm-hmm. ale ono to opravdu fungovalo. A dělám to do teďka. Dobře, zajímavé. Já se omlouvám, já vás nechci zdržovat. Prostě já ho mám hodně, abych pořád kecela. Děkuju za odpověď. A budu sledovat a budu čekat, a to bude asi v těch dalších dílech, předpokládám, tak na tu odpověď od pana Chvátala. Děkuju. Sledujte taky samozřejmě reakce těch lékařů v okolí a těch ostatních zdravotních sester, jak určitě, na to reagují. Určitě. To je docela zajímavý, jo, protože to zajímá osobně mě. Tak jo, děkuju moc, mějte se. Mějte se hezky, nashledanou. Nashledanou, díky. No, Jardo. Tak to byl zajímavý vstup. Jestli to chceš ještě nějak okomentovat, jestli teda... Já bych rád pokračoval ve výkladu, jestli můžu. Dobrý, samozřejmě. Takže, můžu pokračovat? Samozřejmě. Díky. Takže se dostáváme k ozonu, chemická značka O3. Ozon je v podstatě namodralý plyn, který se nachází, jak víme, v horních vrstvách zemské atmosféry. A který má tu schopnost, že umí blokovat ultrafialové záření mimo jiné. A tady ten úbytek ozonu ve stratosféře, a pozor, jeho nárůst v troposféře, pokud tedy je skutečně zaznamenáno jeho zvýšení, pokud to skutečně takhle je údajně, protože říkám na té obecné úrovni, prý způsobován spalováním fosilních paliv, kde hrajou nedílnou roli prý, tedy letadla, auta a tak dále, která produkují oxidy dusíku. Ano. No a tady jako protiargument určitý je dobré zmínit práce Christophera Fontenota, což je poměrně známý zastánce problematiky elektrického vesmíru, který má tady na tu záležitost kolem ozonu, nebo respektive kolem úbytku ozonu, podstatně jiný názor. A mě ten jeho názor hodně zaujal, protože on dokázal velice podrobně a velice kvalitně rozpracovat problematiku nebo hypotézu takzvaného relativistického urychlování elektronů v naší ionosféře, tedy v ionosféře planety Země, což je oblast, která se rozkládá zhruba od nějakých 60 až do 1000 kilometrů nad Zemí. Přičemž tady k tomu relativistickému urychlování elektronů v ionosféře by mělo docházet v důsledku vysokofrekvenční modulace, takzvané vysokofrekvenční modulace alfénových vln. O těch alfénových vlnách jsme se už tuším bavili. Zkuste si dohledat na internetu jednak, kdo to byl alfén, co to bylo za zajímavého člověka, za fyzika, a co to jsou ty alfénové vlny. Ono v podstatě tady v rámci tedy toho umělého zneužívání nebo toho umělého vysokofrekvenčního modulování alfénových vln, tak zatím stojí takzvané nástroje, takzvané ionosférické ohřívače, které jsou součástí globálního geoinženýrství v oblasti řízení slunečního záření. Odborně tady tento proces, tady tato aktivita nese zkrátku SRM, a přičemž tady ten mechanismus umělého řízení nebo umělého ovlivňování slunečního záření způsobuje cílenou ionizaci zdánlivě nekonečného množství nanočástic ve vyšších vrstvách atmosféry,
které jsou vyvrhované tryskami jednak raket, ale jednak chemických splodin, které jsou generovány letouny nebo letadly. Ano. Faktem je, že tady ten program SRM, neboli řízení slunečního záření nebo ovlivňování slunečního záření, skutečně existuje a v rámci tady tohoto programu je realizovaná proces dlouhodobé injektáže takzvaného stratosférického aerosolu, ve zkratce SAE, který je rozprašován tady těmi speciálně vybranými letouny do stratosféry, což je oblast 10 až zhruba 50 km nad zemským povrchem. Přičemž tady tato aerosolová, záměrná aerosolová injektáž obsahuje mimo jiné velké množství oxidu siřičitého. Velmi důležitou roli tady ale také hraje proces spalování biomas při rozsáhlých velkých a divokých požárech, které jsme v poslední době mohli sledovat například v Austrálii anebo na západě Spojených států, oblast Kalifornie a podobně. Přičemž tady tyto rozsáhlé požáry přispívají zhruba 10 až 20% síry, která se pak v troposféře mění na karbonyl sulfid, chemická značka COS, což je forma síry s velmi dlouhou životností. A protože se z troposféry karbonyl sulfid velmi nesnadno odstraňuje, je v podstatě jeho distribuce s výškou relativně rovnoměrná. A proto tento proces umožňuje, aby ten karbonyl sulfid v podstatě migroval až nahoru do stratosféry, kde se prostřednictvím fotolýzy přeměňuje na SO2 neboli oxid siřičitý a nakonec na velmi nepříjemné sulfátové částice. Tady z tohoto hlediska se snažím vám naznačit, že celá řada takzvaných rozsáhlých velkých požárů mohla být ve skutečnosti uměle založena jakožto jeden z producentů, významných producentů síry s následnou distribucí do atmosféry a následně do stratosféry s dalšími následnými chemickými transformacemi, které ovlivňují jednak chemické složení atmosféry a jednak které ovlivňují pronikání světelného záření na povrch naší planety. A které způsobují dominantně právě, a to je to nejdůležitější, nebo skoro nejdůležitější, poškozování ozonové vrstvy. Ano. Tak, tolik pár informací k ozonu. No a teď bychom měli mít před sebou takový krátký úvod k dalšímu většímu tématu, ve kterém se budeme zaměřovat na zneužívání čtyř pro globální mocenský systém velice důležitých chemických prvků. A zjistíte, jak
ďábelským způsobem, oni jsou schopni potenciál, jakoby přirozený, původní přirozený potenciál těchto prvků ztransformovat do vysoce destruktivních procesů. O jaké prvky se jedná? Půjde nám o vápník, o bárium, o hořčík a o stroncium. Ano. Tady v souvislosti s umělými procesy a s umělou experimentací tady těchto čtyř prvků v naší atmosféře, tak si vzpomínám na velice zajímavý referát od velmi významné vědkyně a badatelky Caroline Williams-Palitové, který zazněl v roce 2007. A v části toho referátu doktor Palitová vysvětluje v podstatě, nebo snaží se vysvětlit, onen rozměr rozpoutaného chemického, nevím, jak bych to nazval, rozpoutaného chemického guláše, který v podstatě vznikl, ke kterému došlo v naší atmosféře, především s ohledem na účinky bária a bária a hliníku. I když hliník není v té skupině čtyř velmi důležitých prvků. Ano. Palitová, ona svým způsobem to nazvala jakýmisi hvězdnými válkami, s tím, že z jeho úhlu pohledu tu jde o kombinaci působení chemtrails za podpory umělé stimulace elektromagnetických vln, pozemních oscilátorů, elektromagnetického pole, které se jmenují gyrotrony, a specifických ionosférických ohřívačů. Přičemž chemtrails, pozemní oscilátory, elektromagnetického pole a ionosférické ohřívače vstupují do vzájemné synergie a působí nebo generují extrémně entropické prostředí v oblastech ve středních a vyšších oblastech atmosférického obalu naší planety. Ano. Jde o to, že díky přítomnosti, mimo jiné jde také o to, že díky přítomnosti určitých specifických chemických částicích v zemské atmosféře mnohem lépe fungují zbraně, funguje zbraňová technologie, která využívá nebo která má schopnost takzvané směrové nebo směrované energie. Tento proces v podstatě souvisí s ustáleným stavem a hustotou částic v rámci šíření plazmového paprsku, který je nedílnou součástí právě zbraňové technologie se směrovanou energií. Rozprašování bária a jeho fotoionizace prostřednictvím ultrafialového slunečního záření a hliníku vytváří proces, který bychom mohli nazvat zappingem, takzvaný zappingem, to bych dal do uvozovky, zappingem kovových kationtů, které jsou potom buď elektromagnetickým zářením, vlivem elektromagnetického záření z HARP, anebo gyrotronovým systémem na Zemi. Ten systém se nazývá GWEN, Ground Wave Emergency Network, anebo prostřednictvím tzv. Kosmických laserů, tak zvyšuje samozřejmě ten proces účinnost výrazným způsobem tady těchto prostředků. Speciálně pak bárium má schopnost intenzifikovat hustotu tzv. Hliníkového plazmatu. Ano.
To znamená, že tu, je tu snaha a schopnost vytvářet systematicky podstatně hustší plazmu, podstatně hustší formu plazmatu, než jaká by se za normální okolností vytvořila pouhou ionizací atmosféry, pouhou ionizací prostě toho našeho atmosférického obalu. Větší přítomnost hustoty nebo větší hustota pak znamená, že tyto částice, které do sebe narážejí, budou více nabité, jednoduše řečeno, protože prostě jejich přítomno v tom vzdušném médiu mnohem více, takže dochází k častější interakci těchto částic. O několik řádů ta interaktivita je tam potom o několik, až o několik řádů vyšší. No a v konečném důsledku tu potom máme snahu, cílenou snahu ze strany globálně mocenského systému vytvářet zbraně, nebo tvořit zbraně s plazmovým svazkem energie nabitých částic. V tomto procesu jsou potom chemtrails prostředkem, ano, a nebo to řeknu ještě jinak, v podstatě chemtrails jsou prostředkem a metodou je směrovaná, energie. A nebo chemtrails, taky se to dá říct tak, že chemtrails jsou prostředkem a pulzní radary, GWEN a různé harpové systémy, harpovské systémy, jsou metodou, ano, jsou metodou dosažení daného cíle ze strany tedy toho, bohužel toho našeho globálně mocenského systému. Ano. 30. ledna, myslím, že to bylo 30. ledna 2018, jeden z taky oduševnělých vědců, ten člověk se jmenuje Jeffrey Golin, který studoval a potom i pracoval na MIT, Massachusettském technologickém institutu, tak tedy tento člověk se dlouhou dobu intenzivně zabýval plynovými výbojovými technologiemi, ano. A tady tento člověk poukázal právě jeden jako jeden z prvních na zvláštní status takových kovů, jako je bárium, strontium, vápník a magnézium, nebo hořčík, které fungují, nebo které mohou fungovat za určitých okolností jako takzvané chladné katodové zářiče, jež jsou používány v průmyslu pro svoji neobvyklou zvláštní vlastnost, která spočívá v jejich nízké jakoby pracovní funkci elektronu. Jo? Nízké pracovní funkci elektronu. Tady asi nejdůležitější v tomto ohledu je potřeba pochopit, že tato zvláštní skupina unikátních prvků byla globálním systémem vybrana proto, aby pomáhala při ionizování plynů za nízkých tlaků, což je mechanismus podobný, jako to dělá třeba neonová trubice. Ale tady tento proces se neodehrává v neonové trubici, ale v oblasti ionosféry. Nanočástice bária, stroncia, kalcia, vápníku, magnézia, hořčíku se tedy cíleně systematicky uvolňují v horních vrstvách atmosféry, aby napomáhali ionizaci plynu, čili plazmy, při nízkém tlaku. Jenomže, což samozřejmě je cesta a prostředek k realizaci specifické zbraňové technologie s využitím směrované
směrované paprskové energie, ale když tady tyto částice se potom dostanou na Zem, tak pochopitelně my tyto částice v rozměru nanočástic systematicky vdechujeme do svého organismu. A tyto částice, tyto nanočástice potom mají v tom našem lidském organismu jakýsi nežádoucí kumulativní efekt, což vůbec není v pořádku. No a příště se budeme, toto je takový úvod, a my se příště začneme věnovat tady těmto čtyřem částicím detailně a pokusím se vám nastínit, jakými způsoby jsou globálně mocenským systémem tyto chemické prvky, čili to bárium, strontium, vápník a hořčík zneužívány. Tak, kolik máme hodin, Pavlíku, a ono nám to asi nevíde tentokrát, že? Jsi tam, Pavle? Ano, jsem, akorát jsem vyplý mikrofon. No, máme nevíde nám to, máme bohužel, za minutu no. Celou, kdy to vyšlo akorát, Jardo. No nevyšlo, protože jsme měli mít ještě archu. Jo, archu, no tak to už teda nevyjde určitě, to ne. No, jedině, že bychom si dali další dvě hodiny. Tak, to ne. To ne, to bychom nebyli kamarádi. To se nechce ani tobě, Jardo, neříkej, že by se tě chtělo. Teď. Jo, já jsem vráží, já jsem rozjetý, takže. Víš, že seminářů, já jsem zvyklý mluvit celý den. To je pravda. No, nech se rozjedeš, tak tě to chvilku trvá, ale pak se rozjede. Jasně. Ne, dobrý. Ukončíme to, necháme okay. To na příště, tak příště uděláme. Začneme to archou. Jasně. Tak, dobře. Dobrý, v pořádku. Já si myslím, že končíme přesně, což je v pořádku a já se s tebou loučím, Jardo. No a příští týden teda archa umluvy, víceméně začátek. Jo, děkuju moc. Měj se moc a moc hezky, já se jenom kouknu. Jo, to je ten správná písnička, kterou jsem tam hledal. Dotaz už tam žádný není asi, viď? Ne. Ne, dobře. Není. A nikdo nezavolal, takže už potom... Dobrý. Tak jo, snad někdo poslouchal, no. Tak jo. A jo, určitě. Psali tady, že dotazy nejsou, protože je to zajímavý jako poslouchání. Aha, ok. Není ani třeba moc dotazů, tady je tak jeden psal posluchač. Tak jo. Měj se hezky, ty i všichni posluchači a diváci. Loučím se a zítra už by měl být zase teda Víra Zelenka. Mějte se krásně, hezký večer. Taky, naslánou, mějte se hezky.